to lepší. Jsou jako sýry. Čím starší, tím smradlavější, ale lepší. Dělám si prdel lidi, nemám rád starý báby, nemám rád pidi lidi, nemám rád starý drápy, nemám rád starý mámy, nemám rád Dalajlámy. Nemám rád Boha, protože žádnej není. Pro Boha, co to melu, jsem v piči. Dělám si srandu, nemám rád tu zasranou Bibli. Zasranej Adam, zasraná Eva mě můžou kouřit, můžou mi vyhonit. Asi jen strčím ruce do jabka, aby poznali, o co tady jde. Ukážu jim hada, oni poznají, že nemají komára moc rádi, že nejsou kamarádi, ale to je jedno, protože to jsou zmrdi. Žádná biblická Eva, žádnej biblický Adam nežrali chleba, tak jako já. Dám si tam salám, dám si tam máslo, dám si tam okurku. To nikdo neumí, dám si tam celou ruku. Pak si to nakrájím a poletím do piči. Jo, pusinka je gay, prečo ho šam, ty toho nechej, nebuď gay, nebo ti ukážu mojí gay. Ucejtíš, kdo je tady pán, ucejtíš, kdo je tady král, kdo je gangsta. Jo, povolil jsem nahrávání, nahrávejte všichni, vy hajzlové, je tu peklo. Mám tě rád, kámo, ale jdi do prdele, protože ti smrdí zuby jako ňovy z prdele, ty jedno zasraný smetí. Podívej se, kdo to tady dá, kdo je tady dí, kdo to tady rozseká, kdo to tady vyouní. Všichni nahrávejte, jestli chcete, je mi to úplně u prdele, dávej to tam. Dávej to na Face, dávej to na YouTube, dávej to všude, kde to jde, prostě šiřte to dál. Šiřte mojí flow, šiřte mojí show, šiřte moje, anebo šiřte, anebo něco jiného, je to jedno, protože prolížu vám prdele. Do jednoho vám tu prolížu prdele. Ucítíte, o co tady jde, vy zmrdí. Dělám si prdel, můžu tady jet svý repy. Můžu tady rozjíždět klidně i dřepy se do lehy, je to jedno, protože jsem plnej něhy, podívej se na něj, je to Fraps nebo Bandicam, je to jedno. Protože tu Matuš 795 nahrává jako Kaťuška. Moregáže, sombrera, muchos pesos, señorita, pizza gratis, strčím ti ho přímo na pisk. Propiska, chuj ti do piska, to ti můžu říct, protože jsem frajer. Podívej se na mě, občas jsem mi trošku sprejer. Pusinko, změň si ten nick, protože seš fakt magor. Podívej se na sebe, seš jako nějakej záchod, chodící náchod nebo východ. Je to jedno, poseru ti tvůj vyjebanej štán, ukážu ti, kdo je tady pán. Naseru ti do krku, naseru ti do huby, naseru ti do kundy, naseru ti do očí, naseru ti do obočí, naseru ti do vlasů, ukážu ti, kdo je G. Řekni něco o Michalovi, můžu jenom říct to, že je to největší kretén, který vůbec netuší, o co go, o co tady jde v téhletý flow, v téhletý show. Jo, Michal, podívej se, velký L, aby byl hustej, aby byl krutej, aby byl drsnej, aby byl výjimečnej, originální. Blok, anebo macinko, klidně nahrávej ty prcinko.